Prasátko Brambora. Čaute všichni, vítám se vydá tady s Brumlinem a co tu chcete, co tu děláte? Nekažte mi to! Pane Rypáku, můžete mi vysvětlit, proč jste nám zničil střechu? Myslel jsem si, že za mnou byl řezník. To vám tak uvěřím, ty podvodníku! Myslel jsem, že za mnou je cunami, teda má v záchvaty vzteku, teda hodil jsem datla, viděl jsem mrkev, nevím, vás! Je vidět, že si vymýšlíte, pane Rypáku, tak nedostanete trest! Řezník! Bude ze mě vepřový! Přitom trestu ale můžeš přijít o rypák, to je horší! Nic horšího než rozsekání řezníkem neexistuje. Opravdu? Co třeba běh na dlouhou trať? Ne, běhání! Už teda střechy rozbíjet nikdy nebudu. Jo, taky ne. Já taky ne. Dobře, tak já si jdu pro svůj plánek. Rypák si oblékl sportovní dres. Aby také ne. Poběží opravdu daleko. Tomu říkáš daleko, jo? Ještě dál. Kdo by tě zdraví, žraloku? A nakonec až úplně nejdál sem. Do jeho kanclu. Kdo ví, kolik věcí se o něm během té cesty dozvíme. Já vám dokážu, že se ničeho nebojím. A dělej! Ale pozor, z dálky se k Rypákovi šine autobus. Matka mě pomohli! Matka pomohli! Rypák však zná zkratku a ze supermarketu vylezl vedlejším vchodem. Na děj, synanuk, je výborný, posílí tě, máme ho tu poslední, na, jestli je zadáče, tak jo. Rypáka však sledovala skrytá kamera, a tak byl za ten podvod potrestán. Malosofovi, pomoc! Nakonec Rypákovi nezbývalo nic jiného, než do své kanceláře doběhnout. Aspoň se konečně zbavil vosy, která šla otravovat někoho jiného. Před kanceláří už na Rypáka někdo čekal. Nazdar, jak jste se sem dostali? Autobus se porouchal, tak nás ta řidička vysadila. Když jste sem, tak mě aspoň odemkni. Prosím. Tady je Rypák. Evidentně ne sám, pojďte dál. Hádám, že maminka slanina jela na zběsilé nákupy. Bingo, ale co my? Teď nás vytáhne Brumlin nahoru. Zmáčkni zelený knoflík, Brumline. Červená. Všichni tři už vyjeli výtahem nahoru, ale teď budou muset ještě sejít dvě poschodí dolů. Tak už jsme ve své kanceláři. Tak co běh, Rypáku? Koho to tu máš? Králík Lojza a kočka Líza pracují s Rypákem. O dobrý večer, dneska tu mám Bramboru a Brumlina. A uděláme vám historicky první cenzuru. Doufám, že i poslední. Koleduj si o to, Lojza. Začneme u tebe. Ukaž nám, jak tady tvrdě makáš. To jste si teda vybrali den, proboha. Dneska tady pouze razítkuju poštu. Předvedu vám to. Vezmu si tenhle papír. Vezmu si svoje rozítko a takhle to tam majznu. No wow, tohle by Lojzo vyšlo. Vždyť to je úplně easy. Jen si to sama zkus a přesvědčíš se o opaku. Každej to sem. Máš to udělat jen jednou, bože. A ne třikrát. Já nejsem žádný bůh ty Lojza. Chocho, jinak mi to neodpískne taky na Rypák. Nazdárek, párek. Si myslíš, že jsi cool? Já už na rozdíl od Rypáka a Lojzy umím i s počítačem. A samozřejmě s tiskárnou. To je krása. A teď to vytisknu znovu. Přesně tak. Co je to za patlaninu? Možná to Brumlin nakliká líp. Tatínek Rypák má pravdu. Pojď, natří to. Tak jo. Teď jich pár vytiskneme. Ježíš, to je taková blbost. No to budeš chtít koupit nové modré barvy.
A toto je moje kancelář. Dříve jsem to jenom pařil hry, ale teďka už sčítám tak těžké příklady, jako je 1+1. Ukážu vám to. Ale sčítat umí i Brumlin. No a? A pařit videohry taky. Kecáš, tak si doma dáme tu dne. A že bude třeba Minecraft, že jo? Řekni, že jo. Já mám radši Fortnite. Tohle siréna vždycky ukazovala, kdy slanina vyjde z obchoďáku. Ho, a já si teďko dojedu domů na svém skútru. Já tady nevím, dávám přednost své helikoptéře. Co je to za číslo, Bramboro? Tři je počet tašek, které si maminka slanina nejspíš přinese z obchoďáku. Dva počet mých mozků a 1% pravděpodobnosti, že má Líza helikoptéru.